Já nerozhodím, hodnotím sebe, takže já radši řeknu jo. Já šikovnější. Asi ne. Co má vydřený tady ten kluk. Jednoznačně on. Co se dá, ty jsi tam on, jo? No, samozřejmě. Ty se zblásil, tam máš šmudla, to ani nevědět. Mě trenéři pořád říkají, že to tam hážu jak brambory. Že? A ty říkají, že to golmany jenom rusy dáváš, ne? No, tak samozřejmě, tak ale ty jedeš furt naplno, furt rány. No, teď už nevím, ale dřív asi jo. Jo, jsi rychlejší, jsi fakt dobrý. Mám další nohy. Zase nemusím o tom bavit. To asi taky si jezdil, ale... Co, ale já taky, ale víc on. Samozřejmě, že na mě... To byl vtip, že? Samozřejmě, na mě jsou fouly. Ten, kdyby jsem složil, tak to už by byl, jsem se vás zavolal dávno. Teď bys neuměl nic říct. Já bych byl ten klidnej, co mají hráči rádi. Víš, a tak budeme dělat spolu, ne? Jeden hodnej, jeden zlej, ne? Já si myslím, že takových 25, a on snad jeden, ani ne, ani jeden. Chodím na bule. Já moc nalámu, no. To je vidět, ne, snad jo. Je to vtipálek. No zvedni já, to je jasný úplně, jako ty. Já? No, to samozřejmě, jako... V kabině? No, tak to asi já. No, všichni ti nadávají. Co tu kecáš, no, všichni, to Míra, no, tak... To jako... No ty, ty jsi... pořád chrápeš. To je unavenější z dětí, to je pravda, to beru. Tomu se musíme to... vrátit, že ty já spíš dřív než já snad, ne? Vždycky. Ne. To bych hodil tady to, protože já si myslím, že jsme leváci a belva. No, to je jako, to je zapeklitá otázka. Neskoušeli jsme nic takového ještě. Vyhraje všechno. S tím se dá hrát. Já jsem se vylámal na brankářech, to se nepočítá. Nebyla, že ne. Já, no. Já musím mluvit za ně, jak já jim udělám těžko vymlučil, takže jako, já už jsem v tom zvyklej, zběhlej. No já mi o***a, on to je úplný o***a. To tam nemůžeš takhle říkat, ne? Udělej. Nelží, nelží, opravdu nelží. Tohle vůbec, já vždycky za tebe musím přijít, Peťulko, co, hele. Běž se zeptat do kabiny a tam prostě všichni řeknou Lukáš Pech.